Čaute lidi, hezké pátek a my za chviličku vyrážíme směr letadlo Ho Chi Minh a potom hned Da Nang. Zbaleno, uklízeno a můžeme vyrazit směr Da Nang. Teďka nás teda čeká přesun taxíkem na letiště, z letiště poletíme do Ho Chi Minhu a z Ho Chi Minhu ještě poletíme jednou do Da Nangu. Tam už máme dneska rezervovaný nějaký krásný velký hotel, takže se už moc těším. Nahoře má být úplně na střeše nějaký bazén nebo co prý, tak to bude super. No a čeká nás další dny dobrodružství v okolí Da Nangu. Tak my jsme opět na letišti, letí nám to za 2 hodky zhruba. Čeká nás let zase kratoučky do Ho Chi Minhu. Jak to potom, Maro, letí dlouho do toho Da Nangu? Hodinu a půl. No a dneska zase jiný svět úplně, protože Da Nang je zase, je to moderní město? Je to moderní? Moderní město, takže tady to byla džungle úplně. Takže uvidíme. Moderní vozovka. No, vozovka. Jasně. Letadlo Bambu. Cík. Zlítává. Bambu. Co to je za společnost, ten Bambu? Už letí krásně. Místní? Místní, no. To jsou letadla z bambusu. Už je nahoře. Už je pryč. Tak my teďka jsme v Sukiya Tokyo Bowls and Noodles a vybrali jsme si tady toto. Je tady nějaké hovězí maso, co to je, rýže nebo co tam je, rýže, nějaká nudlová polívka nebo něco a ještě tady to curry, k tomu je ještě pití za pouhých 139 korun v restauraci, jo, za celé menu úplně šílené. Jo. Takže a v luxusním jakoby tady je centrum, jako jo. Takže uvidíme, Kača si dala něco jiného, tak ta sedí vedle. No. A tady mají nějaké věci. Jinak let byl v pohodě, teďka čekáme na další let. V 15.00 nám letí letadlo do Da Nangu. A tam jsem fakt zvědavý, tak je to velké hodně město. Takže jsem zvědavý, zatím všechno chlapte podle plánu, tak jak by měl. Thank you. Jo, thank you. Kača si dala něco jiného. Lidi, prosím tě, batok. Jo? Takže už nám to donesli, přátelé. Tak to je krása toto, to je krása. I s pitím za pár korun. Proč to prostě není u nás v Česku toto? Proč u nás jsou jenom samé omáčky furt? Kalorické. Uho. Je to nádhera, no. Ta vůně a zelenina a všechno, to je paráda. Takže už jsme dojedli a jako toto, Maro, co to bylo, hej, toto? To bylo něco neuvěřitelného. Z měsíce miliard chudí. Bylo všechno snad. Tam byla cesta kolem světa, no. Fakt bylo úžasné. A třikrát jsem to jel, třikrát. Normálně, já jsem nárvaný. Jste měli 3 porce, jak třikrát jste jeli kolem světa. Hej, fakt. Pečurky, pečurky, mě tež. A fakt to bylo super, tyjo. Ubejíš se na ten pařící chválí každou. Tak já fakt nechápám, ale já to fakt nesmím. No. Evi, teďka, jestli se díváš, tak těž se až tady pojedeš, protože tady musíš si zajet. Ty se z toho tady zblázníš, z toho jíla. To je fakt parada. Sorry. Nedojíš? Fakt super, tyjo. Ale já jsem to říkal, my Češi prostě tady nemáme u nás ty suroviny, že? Tak
tam jedeme, furt jsme koprovky a smažené hranolky a řízky, jo, jako ono to je samozřejmě dobré, mě to chutná, já to jím, jo. To jím to, že mi to chutná. Ale škoda, že se okradáme o tolik chutí, o tu radost z toho jídla, ne? Ne, aby jsme zaplasli žaludek, ale aby jsme si to jídlo užili. Tak my už fičíme z restauračky na letišti zase honem, protože za chvilku zase letíme. Tady takhle, dějte se, tady to takhle všechno. Oni furt jenom jí. Pojďte se na, jo, na to. My jdeme zase přímo poprostřed cesty, což není úplně dobré. Jo, jo, jo. Počkej, počkej. Tady jsme už šli jednou, ale já jsem to moc nenatáčel. Jak se lekl úplně. Jo, víte, tady se takhle stoluje prostě, jo, normálně. Normálně tam takhle stolujou. Už tady, tady by na nás ze zhora nemělo nic padnout snad v centru. Tady mají taky luxusní. Nějaká školka nebo nějaký koutek pro děti asi. Tak jsme v Da Nangu. My si totiž to vyděláme teďka sradu, že tady se tam letěl jeden borec a on celou cestu. Ale pak nevím, jako, co s tím udělal jako v té kuse, tak to asi polknul. On to asi polknul, ty bohu, no? Co si chceš dělat? Povalil to po jazyku a polknul. Takže jsme tady, jo. Nad některýma věcmi nám tady zůstává jako rozum stát, jako zůstává rozum stát, protože jako úplně jiná mentalita tady, jiná inteligence, úplně šílené. No nic, no, jsme tady, jdeme na hotel. Jsme tady, Everland Hotel. Je to tady hezké, že? Už se nás tady ujali. Ona to měla, to místo měla trošičku méně hodnocení, ale já jsem prostě chtěl ten nejvyšší. To je vysoké celkem, no, tady. Takže uvidíme, no. Chtěl ten nejvyšší, co chtěl i na úkor prostě... A je tu bazén, že? Na střeše. No. No, takže fajn, už jde paní, takže pak se zase ohlasíme. Tak. Už jsme tady. Tady bude teďka moje království na 4 dny. Ráda, luxus. Koupelnička. Záchodek. Drsné tady je to, že přímo z postele jde vidět do koupelny. Samozřejmě tam je zatahování, jako jo, ale štýlov je udělané. No a tady je výhled z okna. Tam je tady nějaký most. Nějaké mrakodrapy, nebo co to je? Paráda, no. Takže my to tady jdeme prozkoumat. Čeká nás opět hodně dobrodružství. Tak, připravení, teď jsme se rozhodli, že zajdeme první na bazén tady na střechu, takže vyražíme na bazén a potom večer zajdeme na nějaké jídlo a projdeme tady nějaké ty uličky večerní. Takže za chviličku se ozvu z bazénku. Tak my fičíme na bazén. Už jsme tam, to jde nějak rychle, ne? My jsme byli v osmičce. Já počkej, to budu jako cas, že? Kudma se tady jde? Kudma se tady jde? Tady nahoru asi, že? Tak jdeme, no. Tak, taková běžná záležitost. Zajít. Ty vogo, pěkný výhled teda. Počkej. To je krásné teda. To je dobré, že? Pojďte se na to, Pojďte se na tu, jo?
Už jdu, jdu, pane Koščo. Tady to musíte těkat akorát. Celkem. Ale to nemusí to spojit. Ne? Ty bogo. Tak. Tak to je luxus. Tak to je masakrlí. To snad ne, jako toto, jako co to je? Co jsi to vybral? Tak to je konec, hej. A tady by to šlo, co hoští? Dneska by to šlo. Krávo, tak si to taky otočí, takhle. No tak to je úplně, jako mazec. Přátelé, to je nádhera. Prostě to je nádhera. A teď si vemte, že naživo to vypadá ještě stokrát hezčej než na tom, na té kameře, jako to. Jo, jo, všichni jsou od toho místo. Je to parada, no? To je Amerika. Každý, no? Vykulený. Fičíme do centra se najíst. A pak uvidíme někde zapařit nebo něco. Takže tady zase vidíte, zase to je úplně něco jiného než ten ostrov Phukok, protože jak říkám, Danang je velké město, ale zase třeba, když byste tady jeli dalších nějakých 40 km pryč Danangu, tak najdete nějaké zase vesničky, zase chudobu třeba. Že, Maro? No jo. Je to tak. No, takže fakticky je to tady tak zvláštní všechno, že to tak je všechno úplně boom luxus, boom chudoba, jo? Takže je tady všechno, no. Typická Asie. Typická Asie, no. Tak, jsme tady někde u centra, blízko. Prý. Ten borec, co nás vedl, on byl dobrý, ale mi se zdá, že neměl ani řidičák, jako ty jo. On jel úplně jako šíleně teda. Krokem pomalu úplně. No, ale v pohodě, dovezem nás, tak to je dobré. Takže mapy jako vlečky. Co? To bylo otačené jako cestu tady tam. Dneska je pátek, dneska to tady bude žít prostě, no. I když ono to tady vlastně žije pořád, ale dneska je pátek, takže ještě více, no. Tady ještě jednou říkám, tady vidíte prostě, jak ten Vietnam je rozmanitý, no. Všechno. Tady prostě všechno úplně, no. Tak procházíme večerním Danangem, před náma je grandiózní dům. Tam my jsme si mohli vyjet nahoru. Myslíš, že nás to nepustí? To je moje Skybar 36. Jako já vím, no? No? Mě nás tam mohli pustit. Tam byly nějaké online informace, které mají 10% slevu. Jo. Oni tam mají kolu za 90, k tomu 15% daň. Daň, jo? A to je ve Vietnamu brutál. No to jo. To 20 korun kola. No. Ve Vietnamu. Jo, jo, i takové místa tady jsou. Jsou, tady je všechno, třeba něco. Tady krásně všechno osvětlené. Tam je ten růžový most. To je růžový svetr. Růžový svetr.
Můžeme, můžeme. Jo, dobré, dobré. Oni furt trubí, trubí. Ale oni to nemyslí špatně, oni prostě jsou zvyklí troubit furt. Ta promenáda tam hlavní, že? Tady, tady, ne? Stále procházíme promenádou, hledáme nějakou hodnou restauraci. Jsme se ptali tady borce, jestli kde je centrum, vůbec nám nerozuměl. U luxusního hotelu byl, u ten hotely vlastně. Ano, neuměl vůbec anglicky, ne hej. Fo. Jo, tady by to mohlo být dobré, to fočko. Original taste, dívej se. Original taste. Tak jo, tak se vrátíme. Jo, můžem, no. Tuto voní, dívej se na to. To je to. To je to za 10, 20, 30 Kč. No. Hej se, ale to vypadá jako, že... Kryluje nějaké chobotky. No, jo, ale nejde to. Jdu na to. To za to nestojí. Právě tady zkoumáme autobus zítra do Hojanu. Jenom taková maličkost, není tady napsaný čas, kolik to jede, no. Ale mají tady napsané 5.30 až 17.50, no tak. To stačí. To stačí, no. Přijďte, až přijedeme, tak pojedeme prostě, no. O to je vyřešené. Tak dobré, no. Aha, to je cena. 20 půd, jeden půje. My teďka jsme tady v místní takové mini restauračce, streetovo restaurační, takové něco mezi. A ze začátku jsme byli trošku na vaškách, že? Bracha tady nechtěl jít, my jsme tak jako nevěděli, že Maro? No. A nakonec super se to vypadá, to, že to je OK. Jo, jo. Vypadá OK, tady vedle je diskoteka hned. No já dneska slavím den piva v Česku. A není to vůbec špatné, já začínám zjišťovat, že ty zahraniční piva mi začínají všechny chutnat, jo. Takže paráda, takže jdeme do toho. Jaké to, Maro, je? Dobré. Fakt dobré? Dobré. Jo? Tak super. Ještě druhý chod, jsem si dal spring rolls s krabem a krevetama. Bracha má nějaké nudle s hovězím. A čau, nic. No, takže je to výborné, je to výborné. Kluci nás tady překvapili velmi mile. Hanoi food. Super. To je to výborné. Tady je diskoteka, tady to žije.